Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Pán s vámi. Srdečně vás zdravím, především děti, rodiče, prarodiče, scholu ministranty na dnešní mši svaté, která je obětována za vás, děti, za vaše rodiče, prarodiče. Nevím, či jste se všimli, kolik tady je svíček rožnutých. Pan princ rožil všechno, je to na světlo z Betlema. Hospodine, Pane náš, jak důstojné je jméno Tvé. Z úst maličkých mocně dokazuješ síly své protivníkům. Já když spatřuji nebesa tvá, měsíc a hvězdy, vzdávám ti chválu a říkám, co je člověk, že jej máš tak rád.
učinil nám lidem, že jsi nezatratil nás. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Matouše. S narozením Ježíše Krista to bylo takto. Jeho matka Maria byla zasnoubena s Josefem, ale dříve než spolu začali bydlet, ukázalo se, že počala z Ducha Svatého. Protože její muž Josef byl spravedlivý a nechtěl jí vydat pohaně, rozhodl se tajně se s ní rozejít. Když už to chtěl udělat, zjevil se mu ve snu anděl Páně a řekl: Josefe, synu Davidův, neboj se k sobě vzít svou manželku Marii, vždyť dítě, které počala, je z Ducha Svatého. Porodí syna a dáš mu jméno Ježíš. On totiž spasí svůj lid od hříchů. To všecko se stalo, aby se naplnilo, co řekl Pán ústy proroka. Hle, Pana počne a porodí syna a dají mu jméno Emanuel, to znamená Bůh s námi. Když se Josef probudil ze spánku, udělal, jak mu anděl Páně přikázal. Vzal svou ženu k sobě, ale nepoznali, dokud neporodila syna, a dal mu jméno Ježíš. Slyšeli jsme slovo Boží. Drahé děti, drazí rodiče, prarodiče, skolo, ministranti. To je velká radost, že tolik dětí přišlo se podívat na Ježíška. Že dnes právě se narodil. Pro každého z nás. Určitě Pan Ježíš má velkou radost. A kdo mi z vás, děcka, řekne, kde se ten Ježíšek narodil? Já vám řeknu, v Tubu, v Olomouci nebo v Praze. Kde? Je to pravda nebo ne? Tady někdo říká, tak pojď, řek. Betlémě. Jak se jmenuješ? Samuel. No Samuel prorok, no tak to by měl vědět. No samozřejmě starý zákon. Takže v Betlémě, děti, byli jste někdy, nebo určitě rodiče, někteří z vás byli v Izraeli, možná i v tom Betlémě. Byli někdo? Z dospělých určitě, ne? Co znamená slovo právě tím Betlém? Ministranty, to byste měli už vyvědět, taky starší, šikovní, vidíte, už všechno mi přerostlo, větší jak já, za těch 18,5 roku. Kdo ví, co znamená slovo Betlém? Betlém to znamená dům chleba. Dům chleba. A Ježíš skutečně přichází při každém mši svaté pod způsobou chleba k nám. To je to tajemství. V takém malém kousku chleba je přítomný Ježíš, který se dnes oslavujeme narodil. A teď vám položím další. Jak myslíte, jaké to bylo velké? To město nebo dědina, ten Betlém, tedy kde se ten Ježíšek tam narodil. Jak myslíte, jak Olomouc, nebo jak Brno, nebo Praha, nebo jak Dub? Jak myslíte, i rodiče můžou se zapojit. Betlém tedy bylo malé, přesně tak, jak Dub. My máme městy s kolem 1000 obyvatel. Takže to není moc, jste řekli. Takže Ježíšek se tam narodil. No dobře, ale víme, že oni museli do toho Betléma putovat. A z jakého města rodiče Josef a Márie putovali do toho Betléma, že se Ježíšek narodil? Z jakého města? Jak myslíte, jak se to jmenovalo? Kdo to ví? V náboženství něco probírali? Nebo i dospělí? To už bude těžká otázka i pro dospělé. Z Chola, z jakého města putovala Panna Márie? Pavlínko, z jakého? Trapné, vidíte? To je dospělé. Tak se zapamatujte, drazí rodiče, z Nazareta. Z Nazareta putovala do Betléma, protože císař Augustin Octavian nařídil ščítání lidí. Takže ona pocházela z rodu Davidového, to bylo nejbližší město právě Betlém, tak musela putovat s Josefem. No a byla v staně požehnáném.
Tak se představte, to není taky malá vzdálenost. Jak myslíte, jaká to je vzdálenost pro ženu, která čeká na dnech porodění Ježíše, tak kolik museli putovat? To i rodiče budete zírat. 150 kilometrů. Máte 4-5 dnů na cestě s Josefem, s Marií, no a pod srdcem Ježíška. Takže víte, kolik obětavostí a tak dále, ním se Ježíšek narodil. No a jak se narodil, to víme, že za okamžik král Herodes nařídil, aby všichni kluci do 2 let v Betlémě byli vyvražděni, tak Josef zase musel chránit Ježíška, vzal ho a utekl do Egypta, aby zachránil před vrahem Herodesem a tak dále. Oni Ježíškovi byli Palestinci, měli číst, psát a mávali, dolesli možná nějaké svačiny, aby Marii postili a naslouchali a chválili Boha. To je důležité. Takže a naše srdce je taky otevřené na potřeby těch druhých lidí. Jak myslíte, kolik maminky tady je těch svíček rožnutých? Schválně z betlémského světla jsme rožli, abyste věděli, to jsou všechny děti, které v tomto roce na onkologickém oddělení v Olomouci zemřely. Měli tady koncert a ten celý výtěžek byl darovaný právě na toto oddělení. Je tady 72 svíček. Ano, abyste věděli, bo tak to nikdo člověk ani neví, že bere to samozřejmě a tak dále. Takže dnes je taky den, kdy máte děkovat za svoje děti. I kdy trošku zlobí, to nevadí, jsou to vaše děti. Jak se říká, každý kluk musí za 10 nebo 100 korun dělat škody každý den. Takže děcka, teď vám řeknu ještě taky příklad, nevím, či ještě pamatujete z minulého roku. Pepík napsal Ježíškovi dopis, že by chtěl na Vánoce pod stromek boby. A já vám ukážu, mám tady takové boby, víte, jsem dostal od jedné rodiny, už jsou prasknuté, ale to nevadí. Víte? No a říká, Ježíšku, jak dostanu pod stromek boby, tak tě svezu dookola kostela. No jo, jen on se nevšiml, že pan farář přišel do kostela a dívá se do Betlema jesliček a Ježíška není, utekl. Tak všetci začali ho hledat, kdo ukradl Ježíška. A najednou spozorovali, že Pepík dookola na bobech táhne Ježíška a říká, Josefe, co to děláš? My jsme mysleli, že ho někdo ukradl. Proč to udělal? Já jsem sliboval Ježíškovi, že jak dostanu boby, tak ho svezu. Tak to bylo také pěkné a upřímné od srdce. Tak taky i vy něco udělejte pro toho Ježíška. To je jedno, co můžete přijít se tady podívat, pomodlit na toho Ježíška a tak dále, tak to bude pro něho velká radost. A největší radost je, že jste dneska přišli, se pokloníte, jak ti to pastýře. Takže teď uděláme průvod a půjdeme děcka do jesli a kdo bude chtít, může toho Ježíška taky trošku ponést. 2-3 metry a budeme se měnit každý jiný. Dobře? Tak pojďte. A tam se ještě dozvíme, co tam ještě všecko máme. Tak kdo ponese první Ježíška? Dominik, co? Ne, jak se jmenuješ? Veronika. Veronika, to je jak moja sestra. Veroniko, tak drž toho Ježíška, on je velký, víš? Udržíš ho? Udržíš. Výborně, Veroniko, tak půjdeme dozadu až tam pod kur a potom dáme někomu jinému. Já, Veroniko. Tak Veronika začíná. A kdo bude další, kdo ponese Ježíška? Jak se jmenuje? Ríša. Ríško, tak Veroniko, počkej, bo ty jsi už utekla dost daleko. Veroniko, dej to Ríšovi. Ríšo, pojď, tady je Ríša. Ríšo, vem pěkně tego Ježíška a jdeme dál pomalu, ne? Kdo bude další, kdo ponese? Tereska. Teresko, tak počkejte, Ríšo, bo tady ještě je Tereska. Tereska ho taky chce. Tady je Tereska a... Katka. A potom bude Katažína. Tak Katažíno, pojď. Počkejte za chvilku s tím Ježíškem. Neutíkejte tak s tím Ježíškem, počkejte. Pojďte, musíme... Počkejte, teď Katažína ponese. Katka teď ponese.
musíš tady projít. Pojď. Tak. Katko, 2-3 metry. Klidně. Lukáš? Vojta, tak Vojtíšek teď ponese. Pojď, Vojtíšku. Katko, dej to Vojtíškovi. Tak, držíš. Tak, odno 2-3 kroky. Aby na každého. Jo, takže tady máme takovou malého obětavého. Vincent, tak Vincent, pojď. S Prahou, co? To je tvůj bratr? No vidíš, Vincent. Pojď, Vincent, pomalu. Držíš Ježíška? Dobře, tak pojď. Pár kroků. No. Kdo bude další? Pětuška, to se Štěpánkem. Tak Pětuško, vemte ho Ježíška, ať se v Čertorí taky narodí. Ježíšek. Pětuško, tak počkej, vezmeme dalšího. Agátko, vem taky. Agátka, pěkné jméno. Ještě pane Kusek nanesla, tak to stačí, ať půjdeme další. Jmenuji se Bertík, tak vem tady Ježíška ještě, výborně. Moc těžký Ježíšek, no jo, to něco váží, abyste zvládne, no vidí, Bertík to zvládne. Tak do další ještě bude. Jakub, tak Jakub teď ponese. Pojď Jakubku. Vem si Jakubku. Držíš? To nevím, tak může být, klidně. Tady jdeme. My jdeme do jesli, víš, tady jsou jesle, tam ho zložíme. Ještě pomalu, ještě se vystřídáme, ať se jaké dítko je. Kdo ještě chce ones? Adam Hrudník. Adam, pojď, Adame. Tak, no vidíte. Jak se jmenuješ? Danička. Daničko, tak taky vem. Hanička. Drž, ale pořádně. No vidíte. Adriánka, počkejte ještě, Adriánka vezte 2 metry od noho. Počkejte, Adriánka, pojď, vem. No, ale drž, bo je těžký, vy říkali děcka. Tak, výborně. Tak, děkuji. Ještě dáme Štěpanovi. Štěpan, vem, 1 metr, taky budeš. Štěpane, počkej, Štěpane, jdeme tady. Tady je Ježíšek, bude bydlet, víš? Já ho tam dám. No. Počkej, tak. Děti, a co tady ještě všecko máme? Co tady vidíte všechno? Alžbětka. Márii, výborně. Koho ještě tam? Josefa. A koho ještě? Pejska, výborně. Ještě krávu. No výborně, Králi. A jak se ti králi jmenují? Michal, Bartazar a Kašpar. Výborně. A co donesli ti 3 králové? Kdo to ví? Kadidlo, potom ještě... A co ještě? Kluci, kdo napoví? Míru. A co? Peníze, ne? No, zlato, no, tak dobré, to nevadí. Výborně. Ano, a ještě Ježíšek. Ještě Ježíšek, to je nejdůležitější. A pastýře. A jak se jmenoval ten černý? To i maminky budou zírat. Jak se jmenoval černý král? Baltazar, zapamatujte, výborně, děcka ví. Takže se zapamatujte. Pastýře, svatá rodina, Josef Marie, ovečky, 3 krále, mudrci z východu se tam řeče. To není jako krále, ale tradice nám říká, že to byl. No? Veronika taky tam přišla, no určitě. Velbloud ještě, no vidíte, takže je to tady všecko. Ještě Anděl, výborně. Kometa, Jindřich ještě. Takže vidíte, co tady. Štěpán, co ty to ještě vidíš? Ještě ovečku. Ovečku, takže vidíte. Seno.
Tak super, děcka, tak jdeme teď dopředu zas. A bude pokračování, budou přímluvy. Andílek tam ještě. Andílek, ano, už říkali, ale máme to tady všecko zdokumentované. Ten Ježíšek, ten má radost, tolik dětí. Ukažte mi, komu přijde se tolik dětí podívat. No? Navalíte oči, co? No. Maminka tady bude, neboj se. Ježíšku milý, já píšu ti list, co na srdci mám, snad budeš ho číst. Těch přání je dost, Dobrý den. asi na ně sám, když nebudeš moct, já ruku ti dám. Přejdu si mobilností, ať padá milostí, ať se všem plní. Děcka, kdo by chtěl Ježíška povozit, tak tady klidně. Ale první Alžbětka, tak pojď. Po celém kostele můžeš vozit. A potom předej někomu jinému, jo? Opatrně. Tak. Dobře? No, můžete se střídat. Kdo bude chtít go vozit Ježíška, tak bude Štěpán taky. Dobře. Nejhezčí píseň svou, že po roce Vánoce šťastné a veselé jsou. Ježíšku, prosím, snad není pozdě, suň, co v srdci mám, a zbytek rozdej. Je několik slov a možná pár vět, tak pošli je dál na adresu svět. Přejdu si pomocný, ať padá milostí, ať se všem plní sny o Vánocích. Kdo má, ať rozdává, jí to nezdává. A kdo čeká na zázrak, dočká se o Vánocích. Ať rovničky zazvoní, nejhezčí píseň svou, že po roce Vánoce šťastné a veselé jsou. Ježíšku milý, prosím tě skromně, najdi si chvíli, snad přečteš po mně. Ne, neumím psát hezky a bez chyb, jen přeju si, ať je všem lidem líp. Přeju si brášůstí, ať padá milostí, ať se všem plní sny o Vánocích. Ať táček máme spát a víc necítí hlad. Dneska a na pořád a nejen o Vánocích. Ať rovničky zazvoní, nejhezčí píseň svou, že po roce Vánoce šťastné a veselé jsou. Svět kolem nás stih, z nebe padá sníh, ta
je v očích mých a v nich. Drazí bratři a sestry, Bůh se smiloval nad lidstvem a poslal na svět pro naše vykoupení svého syna Ježíše, narozeného z Panny Márie. Prosme proto s důvěrou a radostí. Bože Otče, dej pocítit církvi své výkupné dílo a přijmi její poděkování. Dej, aby církev neustále hlásala, že tvůj syn přišel zachránit každého člověka. Dej, aby si věřící byli vědomi svého vyvolení a podle toho žili. Dej mocným svědomí, že svou moc mají od tebe. Dej, aby se tvůj syn neustále rodil v našich srdcích a my tak rostli ve své víře. Dej, aby naši zemřelí směli prožívat věčnou radost ve tvém království. Prosme na úmysl dnešní mši svaté za vás, vaše děti, za rodiče, prarodiče, za všechny děti, které zemřely v tomto roce na onkologickém oddělení a všechny studenty, profesory, kteří položili život v Praze. Prosíme tě, vyslyš nás. Bože, který si na člověka nezapomněl, ani když tě skrze hřích opustil. V radosti nad příchodem tvého syna tě prosíme, vyslyš nás a naplň nás radostí, pramenící z vědomí vykoupení, nebo ty žiješ a králuješ na věky věku. Plod země, lidské práce. Stane se nám chlebem věčného života. Požehnej si, Bože, na věky. Požehnanej si, Hospodine, Bože celého světa, se všude, jestli jsme přijali, které ti přinášíme to plod lidské práce a stane se nám požehnanej si, Bože, na
Modleme se, aby Bůh přijal oběd své církve. Prosíme tě, Bože, povzbuď nás, ať v předvečer Velikého svátku slavíme oběd tvého syna s opravdovou zbožností. Vždyť nám dáváš poznat, že jeho narození je počátkem našeho vykoupení, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. V pravdě je důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky, nebo tvé slovo se stalo člověkem a skrze ně nám nově zazářilo tvé světlo. A jako nikdy předtím zjevila se tvá sláva. Když vidíme tvého narozeného syna, vidíme tebe, Bože neviditelný, a jsme uchváceni láskou k tobě. A proto s andělskými sbory, které stojí u tvého Spasiteli světa. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého syna, obětujeme ty chléb života a kalich spásy a vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, shromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, vedi k dokonalosti lásky v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Josefem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi, nade všemi, dej nám věčný život ve společenství se svatou Pannou a Bohorodičkou Marií, s její snoubencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. A tě s nimi chválíme a oslavujeme. Skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Pomodleme se, jak nás Pan Ježíš naučil. Otče náš, jen si na nebesi, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme naše viníkům. A neuved nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť je království i moc i sláva. Pane Ježíši Kriste, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazuji vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehled tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ji naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a králuješ na věky věků. Pokoj, Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením pokojem. Tak děti, můžete se podat ruky i rodičům, prarodičům taky.
beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše budou uzdravena. Tělo Kristovo chrání. Božské dítě, 1000 andělů, 1000 serafů, nad polštářem tí, když Bůh lásky spí. 1000 andělů, 1000 serafů, nad polštářem tí, když Bůh lásky spí. Náručí Matky Marie, spí, spí, tam dobře ti je. 1000 andělů, 1000 serafů, nad povíránem dní, když Bůh lásky spí. 1000 andělů, 1000 serafů, nad povíránem dní, když Bůh lásky spí. Doprostřed lilií růží, spí, spí, tam tě položí. 1000 andělů, 1000 serafů, nad kolébkou bdí, když Bůh lásky spí. 1000 andělů, 1000 serafů, nad kolébkou bdí, když Bůh lásky spí. Purpury mezi anděli, spí, spí, Emanueli. 1000 andělů, 1000
Já zprávu vám teď přicházím dát, že slavný den přichází a vůle zla bude na věky, ať mír nás doprovází. Přišla hvězda, nebetem stál a na cestu nám září. Ať cesta naše mozenská je plná šťastných kází. Já zprávu mám a Bohu spíchám, vyslova velká vzešla. Všem pohádkový život dám, aby se radost vznesla. Šťastné a veselé, ať naše hvězda svítí, ať nezasíná pro děti našich dětí. Šťastné a veselé, ať naše hvězda je tu, a 1000 let ať nezasíná, ať láska vládne světu. Šťastné a veselé, ať naše hvězda svítí, a 1000 let ať nezasíná pro děti našich dětí. Šťastné a veselé, ať naše hvězda je tu, a 1000 let ať nezasíná, ať láska vládne světu. Modleme se. Přijali jsme, Bože, svatost těla krve Tvého Syna a prosíme Tě, ať oslavu jeho narození načerpáme novou sílu, neboť on s Tebou žije a králuje na věky věku. Amen. Tak moc děkuji Scholi za dnešní doprovod při mši svaté a všem dětem, že jste tak přišli v velkém počtu a toho Ježíška tak krásně tady vozíte. Ten Ježíšek vám moc děkuje. A taky vám přeji, abyste pod tím stromkem našli to, o co jste žádali, psali v dopisech Ježíškovi. No a taky rodiče, jak chcete se podívat na jako krásné pohádky pro děti, tak je taky, jsem viděl 2 pohádky, Zahradka pod hvězdami. Tam je krásně o Ježíšku, jak tam poslouchá maminku a neposlouchá a tak dále, takže klidně tam dejte YouTube Zahradky pod hvězdama a uvidíte krásné pohádky o Ježíškovi. A tady máme nejmladší dítě, ještě není ani pokřtěné, Mírek, maminka je Pavlínka, tatínek Ladislav, mají už Viktorku a Ladíka, to už je 3. dítě, tak budeme křtít, myslím, 1. neděli v lednu, bude 1. křest. Tak každému z vás i rodičům, prarodičům přeji krásné, pokojné svátky, vánoční radost z narození Ježíše, aby tu radost nikdo vám nevzal, abyste ho šířili všem kolem, že Vánoce to jsou narození Ježíška a to vaše děti dnes vydali svědectví. Přijměte požehnání. Pán s vámi. Nekonečně dobrotivý Bůh nám dal svého Syna, světlo rozptylující temnoty světa, ať zažene také temnoty vašich srdcí a prozáří vás světlem své milosti. Amen. Bůh oznámil pastýřům radostnou zvěst o narození Spasitele a také vás naplní radosti a učiní vás zvěstovali svého evangelia. Amen. Boží Syn sestoupil mezi nás, abychom skrze něho měli přístup k Bohu Otci. Ať vás Bůh skrze něho naplní svým pokojem a připočte vás ke společenství svých vyvolených. Amen. Požehnej vás, vaše rodiny, všemohoucí Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky. Děti, a teď Ježíšek vás zve na kokino a křížek. Myslím, stačí pro všechny. Doufám. Jak mě to řekněme Ježíšku, musíš to zopakovat.
světlo, z hůry na zem slétlo. Nám narodil se Pán. Chléb je Panna čistá, porodila Krista. Nám narodil se Pán. Kopyta koní by se kvíří, jak se zpráva šíří. Nám narodil se Pán. Od mrtvého moře zní Olivecké hoře. Nám narodil se Pán. Z Betléma se ozývá. Halleluja, halleluja. Z Betléma se ozývá. Nám narodil se Pán. Z Betléma se ozývá. Halleluja, halleluja. Z Betléma se ozývá. Nám narodil se Pán. Pastýři v olivovém háji, náša maje hrají. Nám narodil se Pán. Zatímco v Nazaretu městě vyhrávají žestě. Nám narodil se, nám že narodil se, z Betléma se ozývá. Halleluja, halleluja. Z Betléma se ozývá. Nám narodil se Pán. Z Betléma se ozývá. Halleluja, halleluja. Z Betléma se ozývá. Nám narodil se Pán. Z východu přebohatí páni, děti se klaní. Nám narodil se Pán. Putníci obodě bosí, k jeslím dary nosí. Nám narodil se, nám že narodil